Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás po kratší odmlce u dalšího videa. To je tak, když dosáhnete 500 odběratelů a už nevíte, co máte dál natáčet. Napadlo mě, že už delší dobu jsme na tomhle kanále neměli... Naštvání pana Tamtena! Ano, přesně tak. Ta série, která měla teď 2 nebo 3, nebo jak to počítáte, díly, má teď 3. / 4. díl, no není to úžasné? Ano, je to velmi úžasné. Stejně jako hype, který jste mi dali v poslední době. Moc vám za to děkuju. Myslím, že třeba během 2 týdnů jsme nabrali 600 odběratelů, což je úžasný. Líbí se mi, že předešlý video bylo speciál za 500 odběratelů a já mám teďka už 600. Takže ne, žádný speciál neplánuju. A děkuju moc, dává mi to motivaci dál pracovat na videích a tak. Což je docela ironie vzhledem k tomu, že tohleto video vyšlo po 2 týdnech, co vyšlo to předešlé, zároveň bych tady chtěl promnout svůj instagramový účet, protože asi proč ne, hádám, sice na ní skoro nic nedávám a když už, tak to jsou jenom nějaký shitposty, ale říkám si, že jo, když mám už 600 odběratelů na YouTube, tak proč bych nemohl mít 600 followerů na Instagramu, takže házejte followy. Do konce roku musíme předběhnout Petra Pavla. Každopádně, co si v dnešním díle naštvání pana Tamtena rozebereme? Chtěl bych tady promluvit o genderech nebo toleranci jako takové, protože já jsem docela dost kontroverzní, nekontroverzní člověk. Moje vlajková loď mezi videí je genderbestiář, který se vyžívá v tom, že provokuje lidi tím, že rozebírám různý gendry. A já nechci, aby věci vyzněly špatně, nebo nějak tak. Takže místo toho, abych vyjádřil svůj názor v genderbestiářích jako takových, tak vydám dlouhé nudné video, ve kterém vysvětluju svůj názor. Ano, takhle se to tady dělá, vítejte na kanále pana Tamtena. Tohle video hlavně dělám, protože reálně lidi si myslí, že proti genderech, já nevím, jak se to skloňuje, reálně něco mám. Takže tady budu mluvit o genderech a názor, který na ně mám a následně se oslým můckem přesunu na toleranci a na to, jak lidi neumí tolerovat a z toho vznikl název tohoto videa. Tohle bylo kurevsky dlouhý intro. Mimochodem, co říkáte na nového avatara? Chtěl jsem v něm využít trochu tý červený a tyrkysový, protože se mi tahle kombinace prostě líbí. A zároveň jsem ho chtěl trochu přiblížit tomu avatarovi, který ho používám v genderbestiářích, protože ten původní a ten z genderbestiářích byly prostě odlišný a chtěl jsem tomu trochu přiblížit. Takže já nevím, dejte mi zpětnou vazbu do komentářů nebo tak. Takže gendry. Jo, gendry. Spoustu lidí tohleto téma vůbec nechce probírat, protože je to prostě extrémně kontroverzní věc a extrémně kontroverzní téma, ale přece jenom já jsem ten, který vydává videa o genderbestiářích. Teďka to už budou 4 s těma shortama. A takže bych se k tomu asi měl tak nějak vyjádřit. Vím, že tady jsou lidi, kteří reálně se považují za ani ne muže, ani ne ženu. A což jsou takový ty non-binary, bigendery, třetí gender, to je věc, na kterou jsem pořádně ještě nepřišel, co to má znamenat, ale prostě třetí gender, to je jedno. A lidi tohle prostě začali bojkotovat, že pohlaví jsou jenom 2 a že gendry neexistují prostě a tak. A je to vlastně pravda, že pohlaví jsou jenom 2, protože pohlaví a gendry jsou úplně jiná věc. To je rychlokurs pana Tamtena, jo. Nebo podle toho, co jsem pochopil, já samozřejmě, já nejsem expert, ale pohlaví jsou muž a žena, zatímco gendry jsou, jakoby jak chce být osoba vnímána,
Takže když máš ženu, která nechce, aby na ní platili různý předsudky, které na ženy bývají, tak se hodí jako non-binary, aby si lidi na ní nedělali jakoby názor ještě předtím, než ji poznají, prostě jenom kvůli tomu, že je žena. Nebo aspoň tak jsem to já pochopil. To je taky největší problém, který tady bývá, že lidi tohleto nechápou, že jak už na jedné straně, tak už na druhé straně prostě přijde k nepochopení této definice a třeba lidi, kteří se cítí být, kteří chtějí být jakože non-binary, tak si fakt myslí, že nemají pohlaví a oslovují se jako to. Znával jsem takový lidi, potkal jsem jich pár a je to docela bizární, ale hele, jak jsem už řekl v genderobestiářích, prostě gendry nemají žádný pravidla a jestli se takhle cítíš doopravdy, tak já nevím, tak se tak cíť, ale nejsem si jistý, jestli tohle byla původní definice slova non-binary. Každopádně, lidi si podle genderobestiářích myslejí různé věci, jako třeba to, že proti gender chráně něco mám. Viděl jsem komentáře, kde lidi psali, že to je šílený, co ty gendry dnes vymýšlejí, nebo něco takového. A je taky nutný si určit vlastně, co genderobestiáře jsou. Já to schválně natáčím tak, aby to působilo kontroverzně, ale ve skutečnosti to vlastně vůbec kontroverzní není. Protože já tam v podstatě jenom rozebírám gendry. Ano, občas si tam zanadávám, jakože nechápu, proč to vůbec existuje. A myslím, že většina diváků chápe, že to není, jakoby, že bych si to reálně myslel, ale že to tam dám, aby ty videa byla trochu zajímavější, abych tam měl nějaký breakdown, takže podívej se na to, mám tvoji pozornost, ha? Mám tvoji pozornost? No očividně mám, protože jsem nabral 100 odběratelů během týdne. Sorry, já si musel zaflexit, promiň. Já jsem se do toho zamotal. Já vlastně ani gendery nepodporuju. Já si prostě uvědomil, že na některé věci je nejlepší nemít názor. Vím, že to zní divně, ale reálně, když řeknete, že buď podporujete gendry, nebo nepodporujete, tak pořád na vás bude naštvaná velká sorta lidí. A když řeknete jednu věc, bude na vás naštvaná jedna polovina, když řeknete druhou věc, tak bude na vás naštvaná druhá polovina. Takže jsem zjistil, že je opravdu nejlepší rozhodnutí na takhle kontroverzní věci skutečně nemít žádný názor. A to tady dělám. Když se mě zeptáte, hej, pane Tantene, jaký máš názor na transexuály? Oni si přešívají péra na vagíny. Tak já řeknu, děkuji za otázku, přeji příjemný den. Nebo tohleto jsem ještě, nikdo se mě na tohleto nezeptal, takže já nevím, co bych odpověděl, ale něco takovýho. Samozřejmě potom jsou tady jiné sféry genderu, které jako například třeba Christmas gender nebo Hellbunny gender, zdravím kanálníka, jestli se na tohleto video dívá. A to jsou už trochu bizárnější odvětví těchto tohoto úžasného genderového světa, na který skutečně ne, že bych to hejtoval, ale prostě mi to přijde vtipný, jakože nereálně. Myslíte si, že existuje někdo, kdo se reálně cítí být vánoční stromeček? Já jsem takový lidi ještě nepotkal, já fakt nevím. A Roderiku, vole, nesnaž se říkat, že jsi takový lidi potkal, protože si je nepotkal, pičo, vole. A v tu chvíli se do toho vážně pouštím, protože si jsem jistý, že lidi, kteří mají skutečně Hellbunny gender, asi úplně moc nenaštvu, protože jich asi úplně moc není. Takže si z toho dělám hlavně srandu. Což taky jde vidět v genderobestiářích. Takže, aby bylo jasno, nechci, aby se v budoucích dílech genderobestiářích zhlukovali nějaký prostě nenávistný teď jsem chtěl říct gendry, ale chtěl jsem říct gendy lidí, kteří prostě nenávidí gendry a chtějí způsobit čtvrtou říši a očistit celý svět od lidí, kteří se cítí být odlišný.
Ne, já schválně gender bestiáře natáčím tak, aby nebyly ani na jednu stranu, ani na druhou stranu. Protože přesně to je můj názor. Já nejsem ani na jedný, ani na druhý. Já prostě nemám názor. Dobře? Samozřejmě si můžeme pokládat otázku, proč lidi vůbec mají zapotřebí nenávidět ostatní jen kvůli tomu, že uznávají jiné hodnoty, jiné věci. Já nejsem žádný psycholog a ani nevím, jestli mám nějakou kompetenci na to tohleto rozebírat, ale řekl bych, že nenávist a hejt na internetu je něco, co by se vážně už mělo vyřešit. Samozřejmě to nezmizí nikdy, toxický lidi tady budou pořád. A možná bychom se měli naučit proti ním bránit, protože podle mě se až moc řeší, jak by lidi na sebe neměli být zlí a tak, ale občas prostě neovlivníte, že na vás někdo je zlý, občas neovlivníte, že třeba vás někdo šikanuje, což samozřejmě byste měli řešit s nějakými vyššími lidmi, ale když jsou to prostě toxický lidi, kteří se vás snaží jenom naštvat, tak je nejlepší to vyjíst jako míru milovně a nesnažit se na toho člověka být taky toxický, protože to potom vůbec nikam nepovede. Já tady lepím keramický výrobek, takže jestli je tady nějaký divný audio, tak já tady nehoním ani nedělám nic jiného. Já lepím houbu z hlíny. To je jedno. Já teda hejty moc nedostávám, což teda nevím, jestli je víc dobře nebo spíš špatně, takže jsem nemohl úplně využít tady tu metodu, ale když už jsem se do nějakých problémů dostal, tak věřte tomu, že prostě zachovat chladnou hlavu a ukázat, že vás ten člověk nenaštve, je to nejlepší, co můžete udělat. Lidi prostě nenávidějí a spoustu z nich jsou moc hloupých na to, aby si uvědomili, že nepotřebujou nenávidět. A vzhledem k tomu, že oni se změnit nemůžou, tak se musíte změnit vy svým přístupem. Pozoruju to i na sobě, že třeba rok nebo dva zpátky, když sleduju nějaký videa, nebo tak si říkám, sakra, já byl hrozně nenávistný člověk. Já lidem prostě nepřál věci, já byl hrozně nenávistný. Bylo to v mém případě kvůli tomu, že jsem nebyl spokojený se svým životem a to nejsem ani teďka, ale uvědomil jsem si, že vylívat si zlost na ostatních prostě není ta cesta. A obecně nenávist je, když se nad tím zamyslíte, úplně zbytečná. Samozřejmě chápu, že vás někdo občas naštve, ale skutečně kvůli tomu si musíte kazit život? Vážně potřebujete svoji nenávist šířit i dál? Hádejte, co nepotřebujete. Ne, sorry, já vím, že tenhle ten kanál nesledujete kvůli nějakým hlubokým myšlenkám, ale tohle jsem vážně potřeboval říct. Lidi, kterým se dějou špatné věci, si vylívají zlost na ostatních a jsou na ně zlí a ty lidi, na který jsou zlí, jsou potom taky zlí a třeba se uzavřou sami do sebe a místo toho, aby se někomu svěřili, tak furt dělají, že všichni jsou na mě zlí. A potom vzniká ten nehorázný blud o tom, že jsou zlí a dobrý lidi. Ne, nic jako zlí ani dobrý lidi nejsou. Jsou prostě lidi, kteří uznávají jiné hodnoty, lidi, kterým se dějou horší věci, lidi, kterým se dějou lepší věci. Často ty, kterým se dějou lepší věci a jsou se sebou spokojení, tak jsou mnohem, mnohem lepší na svoje okolí a ty, kterým se dějou špatné věci, tak si naopak vylívají zlost na ostatních. Ale je to totálně zbytečný. Tady bych se asi ukončil a nevím, co bych na to dál řekl. Nesnáším, jak lidi neumějí tolerovat některé věci a nenávidějí ostatní vlastně bezdůvodně. Tohleto video je vlastně hrozný paradox. Tady to video se jmenuje Naštvání pana Tamtena, ale ve skutečnosti jsem naštvaný na nenávist jako takovou. Takže vlastně, co se tady sakra děje? No nic, tady bych to asi ukončil, nemám co dál říct. Odebírejte, dejte like, followujte můj Instagram a uvidíme se zase u velice random videa. A to video bude tak random, že ty vole, to se poserte, ty vole.